Zdravím vás, Honza Paterman. A dneska bude druhý díl seriálu o štěstí. Já jsem teď 2 týdny se natáčel, protože jsme cestovali po Skotsku. A my jsme jeli do Skotska v období, kdy se v podstatě do toho Skotska jako nejezdí, protože tam hodně prší, fouká. A my často... A já jsem se tam vlastně naučil mít takovej ten sychravej, deštivej, větrnej, potemnělej podzim. Tam ani nic jiného nezbývalo, protože když jsme něco chtěli vidět, tak jsme museli jít ven a podívat se na to, když pršelo, nepršelo. A já se tady chci rozpomenout v tomhle videu na rozhovor, který jsem tam měl s jedním Skotem. Když jsem se ho ptal, hele, jak vy to máte s tím deštěm, je to, že vám to nevadí, že už jste na to úplně zvyklí. On říká, já nemůžu říct, že by mi to úplně nevadilo, ale kdybych já podmiňoval svůj pocit štěstí tomu, jestli prší nebo neprší, tak bych měl vlastně nešťastný život. A tohle je téma, na který my se dneska podíváme. Já jsem v prvním díle zmiňoval, nebo definoval jako pocit štěstí, že štěstí je nějaký pocit kompletnosti, přítomnosti a svobody. Tudíž pocit neštěstí je nějaký přesně pravý opak. A to znamená nekompletnost, nepřítomnost a nesvoboda nebo uvězní. A dneska se podíváme na první z těch pocitů, a to je nějaký pocit nekompletnosti. A pocit nekompletnosti vychází z toho, když my máme pocit, že potřebujeme, chceme mít něco, co nám v podstatě chybí. A uvedu příklad. K tomu, abych byl šťastný, chci, aby mě povýšili v práci. A pojďme se podívat trošku hlouběji, jakoby pod povrch, pod tohle myšlení. Pod tímhle myšlením se skrývá to, že já podmiňuji svůj pocit štěstí nějakým vnějším okolnostem. Vnějším okolnostem, který já nemám 100% pod svou kontrolou. A proč? Protože i když budu tvrdě pracovat a budu sebe lepší pracovník, tak to, jestli mě povýší nebo ne, záleží na rozhodnutí mého nadřízeného. To znamená, já vlastně vydávám se na milost pro rozhodnutí nějakým vnějším okolnostem. U toho Skota by to bylo počasí. Je prší, prší nebo je hezky. Takže štěstí by v tomhle případě znamenalo, že mám nebo dostanu nějakou věc nebo dosáhnu nějakého úspěchu, a naopak neštěstí znamená, že toho nedosáhnu. Nicméně, ono je taky možný, že mě ten šéf, já tvrdě pracuju, ten šéf mě podřídí. OK, eureka. Přichází pocit štěstí, nebo spíš pocit radosti. Nicméně ten za nějakou chvíli jakoby opadne, spadne. A my začneme toužit po něčem jiným. Já začnu toužit po nějakém lepším autě, lepším bydlení, anebo ještě po nějaký vyšší pozici v práci. A opět se dostaví nějaký pocit neuspokojení a neštěstí. A tímhle tím způsobem my se vlastně dostáváme do takové jako zacyklené smyčky, kdy my neustále podmiňujeme náš pocit štěstí vnějším okolnostem. Tak, a jak se tadyhle z té nešťastné vlastně smyčky dostat, to si povíme ve 3. díle. Mějte se krásně, ať se vám daří. Čau.